nové parkoviště před obecním úřadem, obnova rybníku, rekonstrukce sklepních uliček v Nechorách a zbudování nové cyklotrasy. To jsou aktuální investiční projekty obce Prušánky, se kterými vás v dnešní reportáži seznámíme. Parkoviště v centru obce má za cíl odlehčit nově zbudované návsi. Rozpočet na jeho zbudování činí 3 miliony korun. Nacházíme se v obci Prušánky před obecním úřadem a budujeme tady za mými zády i vidět nové parkoviště. Cílem této stavby je odlehčení centra návsi, kde jsme vlastně loni vybudovali hezký tanzplac pro konstrukci zeleného v náhody především. A cílem toho bylo, aby jsme udělali hezké centrum obce a abychom nějakým způsobem omezili parkování aut právě v centru obce. A aby jsme taky udělali ten krok B, to znamená, když chceme někde omezit parkování, tak musíme vytvořit místa náhradní a proto jsme se rozhodli, že vybudujeme tady v té proluce, která byla vlastně k ničemu, takže tam vybudujeme stání pro zhruba 30 aut. V jaké fázi se práce momentálně nachází? Jsme na začátku, teď se vlastně bagruje ten základní kufr. Předpokládám, že by celá věc měla být dokončena zhruba do měsíce. V rámci projektu Zadržení vody v krajině s vidinou zlepšení životního prostředí se rozhodlo vedení obce obnovit rybníček, který zde před několika desítkami let býval. Obec získala na tuto výstavbu dotaci ve výši 85% z ministerstva zemědělství, přičemž celkové náklady byly 2,9 milionu korun. Obnovujeme tady rybníček, který tady před mnoha lety býval. Historie je ve stručnosti taková, že v roce zhruba 86 byl tento rybníček obnovený, byl krásný a potom asi po třech měsících přišla velká voda, zaplavilo se to bahnem a od té doby tady vznikla taková bažina nebo taková buš. Obnovujeme vlastně další vodní plochu, sklibujeme si od toho zkrásnění a zlepšení toho životního prostředí kolem nás. Zadržet vodu v krajině a zabránit přívalovým povodním mají za cíl také dva poldry, které byly v Prušánkách vybudovány zhruba před 10 lety. Víme, slyšíme to v médiích, všude se hovoří o tom a píše, že dochází k dramatickému poklesu spodních vod, že se v rámci globálního teplování se hrozí, že se zvětšují na světě dramaticky oblasti sucha. A my tady u nás v té střední Evropě poklidné, pořád nám ta voda z toho kohoutku teče a pořád si tak nějak neuvědomujeme, že skutečně to riziko je veliké a že ty budoucí generace jsou ohroženy nedostatkem vody. A já jsem rád, že tady u nás v Prušánkách proto se něco udělalo a stále dělá a že ta voda, která z té krajiny čím dál více odtéká jen tak z Bůh darma do kanálu v uvozovkách, takže se ji tady pokusíme nějakým způsobem zadržet a trošičku přibrzdit ten proces, který se zdá být nezvratný, ale doufejme, že tedy nezvratný nebude. Poté jsme se přesunuli z obce do Nechor, což je unikátní oblast vinných sklepů, kde byl loni spuštěn projekt rekonstrukce a opravy sklepních uliček, jehož celkový rozpočet činí 3 miliony korun. Tady se nacházíme v uličce, které se v Prušánkách říká Onassisova a tu jsme zvolili jako modelový příklad, jak by potom ty uličky ostatní měly vypadat. No a je důležité a podstatné, že tato ulička navazuje na nově zbudovanou cyklostezku nechorskou, která propojuje Prušánky takzvaně zadem, hlubokou cestou, jak se říkávalo, propojuje Nechory s vesnicí, takže udělala se tam krásná cyklostezka pro turisty atraktivní. Taky je důležité říct, že ty uličky, které
se budují nebo budou budovat, nebo už se vybudovala jedna z nich, tak zase všechny jsou budovány se zřetelem na to, o čem jsem už mluvil dvakrát, to znamená na ten princip zadržení vody v krajině, kdy vlastně ty uličky jsou budovány z průsačné dlažby. Tady my se nacházíme, pod námi je velký vsakovací objekt pod dlažbou, který zase ty přívalové vody, které tudy tou uličkou tékávaly a odtékávaly směrem pryč do kanálu, tak zase se snažíme tu vodu tady zadržet. Na výstavbu cyklostezky získala obec dotaci ve výši 85% ze Státního fondu dopravní infrastruktury a celkový rozpočet činil 6,5 milionu korun. Na tuto cyklostezku navazuje úsek cyklotrasy od ulice Nechorská a ten se začne dodělávat v horizontu jednoho měsíce. Rekonstrukce bude stát 100 000 korun. Nacházíme se na začátku takzvané huboké cesty, jak se říkávalo, do Nechor. Ta cesta během desetiletí přestala být cestou. Na konci roku 16 se nám podařilo po mnoha letém úsilí a po několikerém žádání o dotace se nám podařilo uskutečnit projekt cyklostezky Nechory, kdy za mými zády je vidět právě začátek cyklostezky do Nechor, která vlastně propojuje Prušánky s Nechorami, s tou uličkou, jak jsme o ní před chvíli mluvili, tou Onassisovou takzvanou a zadními Nechorami. S tím tedy, že se nacházíme zhruba v polovině toho projektu, protože nám letos zbývá dokončit tu část právě z tohoto bodu po ulici Nechorskou v Prušánkách, což je zhruba nějakých 200 metrů polní cesty. A teď zhruba v horizontu jednoho měsíce začneme už tedy z rozpočtu vlastního, z rozpočtu obce, budeme dodělávat ten zbylý úsek té cyklotrasy, která naváže vlastně ulici Nechorskou z Prušánek na tento bod začátku cyklostezky do Nechor.